11. května. Příbramské divadlo Antonína Dvořáka se začíná vracet do provozu. Začínáme na malé scéně 13. Tam je kapacita 146 míst a my, aby jsme dodrželi hygienické příkazy, tak prodáváme pouze 50 míst, takže dneska začíná promítat kino od 4 a od 7 hodin prosto. A samozřejmě otevíráme dneska i zahrádku, pokud bude hezké počasí. Zároveň s programem na malé scéně se však rozběhla i dlouho připravovaná rekonstrukce hlediště velkého sálu, která byla původně plánovaná na dobu divadelních prázdnin. Využili jsme toho, že divadlo nemohlo hrát a že to omezení ještě budou nějakou dobu trvat, proto jsme přistoupili k tomu, že rekonstrukci uděláme cirka o měsíc dříve. Dříve skončí a divadlo se dříve bude moci vrátit ke standardnímu provozu. Odpočítáme dvě řady, což je něco přes 50 míst, takže se zvětší mezery mezi diváky, upraví se elevace tak, aby divák opravdu viděl. Budou nová sedla, která by měla být i pohodlná, ale přibudou tam zase třeba místa pro vozíčkáře a pro doprovod. Na balkoně tam zůstane stejný počet míst, ale předělá se tam elevace první řady, která, jak vědí všichni příbramáci, byla velmi problematická, tak aby tam bylo vidět. Za zmínku stojí i osazení indukční smyčky pro neslyšící, která spolu s již dokončeným bezbariérovým přístupem dál zpřístupní divadlo handicapovaným spoluobčanům. Objekt divadla je památkově chráněný a to znamená, že to sebou přináší celou řadu někdy i komplikací. Myslím, že konkrétně u rekonstrukce hlediště jsme s památkáři našli společnou řeč a že divadlo bude vypadat hezky, moderně a zároveň bude odpovídat době výstavby. Ani bývalý interiér však nezmizí v propadlišti dějin. Mnohá odstraněná sedadla už našla nové majitele. My jsme dali inzerát, že prodáváme sedadla, prodáváme stále. Jedno sedadlo stojí 99 korun, taková symbolická cena. No, kupují si to třeba i předplatitelé sedadla, na kterých seděli, pokud mají to štěstí, že si koupí ty samá čísla. Já jsem si teda taky koupil dvě sedadla, ale i třeba se někdo koupí na zahradu 20 sedadel a v současné době jsme jich prodali více jak 200 a stále se ještě prodávají a jsou v nabídce. V současné době tedy bude hrát jen malá scéna, kam se po nucené odstávce vrací komedie Splašené nůžky. Začínáme nůžkama na malé scéně a v září bychom rádi začali už v zrekonstruovaném divadle, když to dobře dopadne 4. září, komedii Jak jsem vyhrál válku. Během letních prázdnin se diváci mohou se svými oblíbeným herci setkat na 5 letních scénách. V Lesním divadle v Podlesí, na zámcích Roztoky a Březnice, ve skanzenu na Vysokém Chlumci a na otáčivém hledišti v Týně nad Vltavou.